na sobě. 12,55. Odsuď, tak pouště, jo, mikrofon. Jimmy! Krásné sobotní poledne. Netradičně v sobotu ve 12 vás vítám z tréninkového centrum Vista, kde společně budeme sledovat poslední domácí zápas baníkovské 19, tedy 29. kolo první celostátní ligy dorostu kategorie U19. Soupeřem domácích bude
velmi zdatný soupeř z Pardubic. Pojďme si představit nejprve soupisky obou celků, pak se dostaneme k nějakým statistickým údajům. Pardubice nastoupí v této sestavě v brance s jedničkou Adam Šimon, potom v poli s trojkou Bořek Procházka, s pětkou kapitán Jakub Tecl, s šestkou Michal Svoboda, s patnáctkou bude hrát Jakub Svatoš, s osmnáctkou Štěpán Míšek, s devítkou Jan Flaška, se sedmnáctkou Štěpán Machu, se čtrnáctkou Artur Broš, s jedenáctkou Jakub Brychnáč a s třináctkou Daniel Pandula. Na střídání jsou potom připraveni s 12 Marek Halda, s 16 Tomáš Pěnkava, s 8 Matyáš Jeník, s 2 Michal Kuja, se 4 Václav Jindra, se 7 Martin Rail a s 22 Konstantin Kedelidze. Trenérem hostujícího celku je Aleš Vencel a jeho asistenty Jan Řezníček a Antonín Čáp. Domácí Baník Ostrava nastoupí v sestavě s jednou změnou oproti poslednímu domácímu zápasu, kde Jiří Remiáš nahradil Michala Gociaridziho. A tak sestava je následující. V branci s jedničkou Josef Struhař, v poli potom s 2 David Krupička, s 3 Bohuslav Musil, ze 4 právě Jiří Remiáš, s 5 Karel Michlík, s 6 kapitán Tomáš Sirotek, ze 7 Jiří Koutný, s 8 Tomáš Pantok, s 9 Sebastian Diviš, s 10 Adam Zelenka a s 11 Michal Málek. Na střídání jsou připraveni s 12 Jan Slipčenko, s 13 Martin Frolek, ze 14 Marek Havran, s 15 Radim Šudák, s 16 Jimmy Peret, ze 17 Michal Gociridze a náhradní golman s 30 Mikuláš Kubný. Trenérem domácího celku je Václav Stráník, jeho asistentem Radim Kovář. Utkání nám před malou chvíli začalo. Jeho řízením byl pověřen Filip Kotala a jeho asistenty jsou Vojtěch Dedek a Michal Vojkovský. Krátký pohled do tabulky značí to, že zápas bude určitě vyrovnaný. Baník je na místě druhém z 28 zápasů, vydoloval 56 bodů se skórem 56-34. Pardubice jsou čtvrté, z 28 zápasů mají jenom o 3 body méně a skóre 58-36. Když se podíváme na tabulku domácích a venkovních střetnutí, tak Baník je doma nejlepší. Ze 14 zápasů 37 bodů, skóre 40-13, takže tady na tréninkovém centru Vista se body nerozdávají. Ale Pardubice se o to určitě budou snažit, protože jsou na venkovních hřištích třetí. Ze 14 zápasů mají 28 bodů a skóre 28-18. Poslední vzájemné utkání se odehrálo na podzim v Pardubicích. Tam Baníkovci prohráli 1-2, když to bylo 1-0, 1-1, 2-1. O oba góly domácích se postaral Pandula, za hosty Musil. Když se podíváme trošku víc do historie a podíváme se na loňské jaro, tak tady Baník zvítězil 2-0 a o branky domácích se postaral Kuba Drost a Maxim Obuch. Tak, teď se pojďme chvíli věnovat samotnému utkání a další statistiky za malou chvíli. Dneska tady máme trošičku bojové podmínky a v tréninkovém centru Vista nejenom, že fouká přímé slunce proti kameře a proti komentátorskému stanovišti, tak i fouká vítr. Takže pokud uslyšíte nějaký ruch v mikrofonu, tak věřte, že to není záměr. A samozřejmě hlas, který slyšíte, není Martin Folta, ale Jirka Lavický, takže i dnes společně při zápasu Baníkovské 19. Tabulka soutěže je zamotaná. Mnozí říkali, že posledním zápasem nebo posledním vystoupením baníkovských barev v Jihlavě si
Vaníkovští podřezali větev v šancích o primát v této soutěži, ale Pardubice doma porazili Spartu, takže rozdíl je stále dvoubodový. Takže se stále hraje, možná bude hrát do posledního kola. Sparta dneska hraje na Slavii. V prvním poločase střelila jednu branku, vede 1-0, což znamená, že Baníkovští, pokud chtějí stále usilovat o ligový primát, musí dnešní utkání zvládnout. Ale i když Slavia je lehce horším týmem, určitě v duelu se Spartou bude chtít zvítězit a nedá jí nic zadarmo, takže o průběhu tohoto utkání vás budu samozřejmě informovat. Ale teď zpět k samotnému utkání. Baník v bílomodré kombinaci, jako už tradičně, Pardubice v červené. Tam byl souboj na levé straně, který skončil nakonec vítězně pro baníkovské barvy. Kombinuje tam Koutný a Michlík a je z toho autové vhazování. Bude dlouhý a do 16. A tam vyskočil nejvýše jeden ze stoperů pardubických, ale už zase hrajou domácí. Diviš. A od brány bude rozhrávat Adam Šimon. Na facebookových stránkách Akademie Baníku Ostrava byla pozvánka, která se pak rozšířila samozřejmě i na hlavní stránky ohledně pozvánky na dnešní utkání. Poslední domácí zápas 19. v letošní sezóně. Musím říct, že pár lidí tuto výzvu vyslyšelo, nejsou tady tentokrát jenom rodiče a hráči 17, ale i nějací fanoušci, tak uvidíme, jestli tvoří 19 nějakou zajímavou choreografii a podpoří její snaze. Svatoš. Hra Brychnáč. A Svatoš se zpátky po sklepávačce od Panduly míči nedostal. Remachu přenáší na druhou stranu krásnou diagonálkou. Hezký náběh, flaška, ale odskočil mu balón od nohy a neodcentroval. Rozehrávat tak může Struhař. Má tam nabídku jako krupičky. Grimiáše. Nakonec volí Musila. Málek. Sirotek. Pardubických. A tady Diviš v náběhu. Krupička a rohový kop. A Zelenka se staví k exekuci rohového kopu. Centr do 16 přetažený a bude to druhý rok, tentokrát z druhé strany. I k němu míří duo Zelenka Málek, by to mělo být na druhou nohu.
Nabírej, nabírej! Možná nějaká zahrávka na krátko, ne? Tentokrát také centr na zadní tyč, přetažený. Hraje Krupička. A on pro domácí. Kdybych se snažil centrovat, ale centr byl zblokovaný a potom rychlý protiútok Pardubic uhasil čistým vyběhnutím. Osmičkou hrající Tomáš Pantok. Vysoké centry zatím s jistotou sbírají hráči Pardubic. Je tady rychlý protiútok pardubických, který vede Artur Brož. A je to penalta pro Pardubické. Hned v úvodu střetnutí uvidíme penaltu. Podání hostujícího celku. Staví se k ní s 13. Daniel Pandula. A teď je to už na Pepovi Struhařovi. Pandula je poslal na druhou stranu, umístil balón do prostřed branky a Pardubice tak vedou 1-0. Víceméně stejný úvod jako v minulém domácím utkání proti Hradci. Tam se hosté taky ujali hned v počátku utkání vedení 1-0. Tak uvidíme, kud to bude se stejným výsledkem. Jenom připomínám, že Baník po úvodní kasované brance vstřelil 3 a zvítězil 3-1. Vlaso, na svoje! Vlaso! Nabíhá Málek a neobhodil si obránce. Krupička tam dobře zatlačil na Pandulu a vybojoval rohový kop. Srovnej, nevadí, srovnej! Koutného teď míč končí v autu, hráč budou pardubičtí. Procházka na míčka, hrajou domácí. Hrál Michlík. Nemá dostatečnou podporu, nemám moc s kým hrát. Zkusil jenom na náhodu.
rozběhnutý. Krupička se tam dostává k balónu, ale jenom na chvíli. Málek. Brychnáče, jenom za cenu faulu. Tak Pardubice v klidu kombinují. Tecel. Procházka. Flaška. A musel žít diváku. Hazovat tak bude. Procházka. Na flašku. Koště jenom na chvíli. Jeviš neudržel na svých zádech. Hráče Pardubic. V klidu kombinuje na středu hřiště. Možná v klidu beru. Marky, rychlej od nohy, jo Štěpo. Musíme rychlej od nohy, jinak dobře, ano. Dělej na místo, Marky. Moje sirotek teďka hodně znepříjemňoval život Štěpánu Machu. A nakonec toho byla na akce Pardubických. Pokročuje Brychnáč. Situace Pardubických na zadní tyč a rohový kop. Teď si bere na starost Štěpán Machu se 17. Pardubiště mají mírnou výškovou převahu. A balon proletěl celou 16, aniž by se ho někdo dotkl. Málek teď vybojoval balon pro domácí, Krupička. Když se neprotlačil, Repantok, jenom na chvíli, asi dotka to bylo dlouhé, na Koutného, zase krátké. Tak Pardubice, konkrétně Pandula, střelec první branky, pěkná průniková přihrávka. A to bylo mírné nedorozumění mezi Struhařem a Remiášem. Čekával bych, že golman domácí bude blíž balonu a víš. A nakonec situace byla zažehnána. A Daniel Pandula opravdu krásnou přihrávkou mezi dva stopery. Našel svého útočníka, kterému chyběly opravdu centimetry, ne milimetry. Tak opět Machu. Svíceno. Musil. Dlouhý balón. No a pro svobodu. To byla lehká práce s Divišem. Nebyl zpevněný, takže jednoduše odstaven od balónu. Hrát tak může Šimon. Mišek. Opět Šimon. Tady Pandulu,
který mezi dvěma domácími hráči jednoduše prodloužil. Se si dotkem, ale neskončilo to úspěšně. Opět kapitán domácí se nabízel pro přihrávku. Málek ale volil přihrávku na Musila. Struhař. Tentokrát dostává Tomáš Sirotek. Remiáš. Struhař. Remiáš. Kolikátý ztracený balon to je? Pátý, šestý? Artimu teď jednou! Podíváme na poslední pětici zápasu, tak Vaňkovské lemují dvě prohry a tři vítězství uprostřed. Nejprve tedy prohra 1-5 v Karviné, potom z vítězství doma 5-0 s Příbrami, 2-1 ve Zlíně, 3-1 doma s Hradcem a na posledy prohrali 0-2 v Jihlavě, Pardubice. Ty naopak doma zvítězili 3-0 v Příbrami. Doma zvítězili se Zlínem 3-0, vyhrali 4-0 v Hradci, prohrali také s Jihlavou 1-3 a zvítězili právě v posledním zmiňovaném utkání 2-1 na Spartě. Tentokrát Málek udržel na svých zádech Svatoše a hrál domácí. Pět Málek, Remiáš, Musil. Remiáš. Dlouhý balon za obranu. Pět jenom do rukavic Šimona. Ani jeden dlouhý balon za obranu se domácím nepodařil. Já bych to chtěl trošku změnit taktiku. Sirotek. Diviš. A výborně, Šimon. Výborně, brankář hostí teďka. Zachránil situaci pro hosty. Nakrátko Málek. Koutný. Umí vystřelit z dálky. Dobře zatlačil Jirka Koutný. Na to čeká. Vybojoval autové vhazování na vzdálenější straně. Karla Michlíka. Ten,
pojď, Krubi, pojď! Malky! Skvěle musel. Kdo tam bojuje? Remiáš. Struhář. Musil. Úplně volný. Zelenka. A s Michalíkem to nevyřešili dobře. A teď agresivní pressing, výborný zisk balónu pro domácí. Ale zase ztracený balón. Levák jde dobře! Nevadí, nevadí! Postav! Postav, nevadí! Pojď. Co to přes Brychnáče až k Pandulovi? Ale zase na malou chvíli můžou hrát. Domácí. Co se tak děje? Je na pravé straně. Byl rozběhnutý. Stojící hráči, takže neměl příležitost rozehrát do strany. A vykoledoval si na svou osobu alespoň. Standardní situaci. A Sparta na Slavii vede už 2-0. Takže Baníku nezbývá nic jiného, než zvítězit v dnešním zápase. Remiáš, Michlík. Zůstaň. Ten do 16 našla jenom Tecla. Pojďám lov! Flaška odkopává až k Musilovi. Hraje s Michlíkem a Struhařem. Mají Baníkovští trošku více času na to posunout svůj útočný šik. Ale není tam nabídka. Takže opět zpátky na Remiáše. Ten na Sirotka. Málek. Zpětná přihrávka. Bohužel neprošla, ale myšlenka byla velmi dobrá. Remiáš teďka. Bude hrát až domů. Trenér hostí podpořil slušně své svěřence. Běžně. Aby dostupovali hráči rychleji a měli pozice rozestavené tak, jak po nich chtěl. Málek. Krupička. Málek. Ano,
Malek zůstal za obranou linii Pardubických. Takže se mával, pískal offside a přichází trošku uklidnění na kopačky hostujícího celku. Jo, Sváťor, když ten pres je, musíš ty bejt na ně. Na zemi po souboji s Remiášem zůstal Brychnáč, ale rychle se zvedl, takže to nebude nic vážného. Svoboda, Šimon. Nohý balon středem. Propadlo přes záložní řadu až na Michlíka. Ustál několik hlavičkových soubojů, aby mohl posunout na Koutného. A Baník tak bude pokračovat na svém útočném snažení. Jakmile hodí míč do hry, tok, špatná sklepávka, hrajou tak pardubičtí, a dobře se vrátil Zelenka. Má obraný odkop, Jiřího Remiáše ještě málem stihl na hrací ploše. Karel Michlík. To nebylo nějakému kloudnému zahrání, takže jenom nahrál do sítě za brankou a přenechal tak snažení pardubickým. Padl a teď odletěl, kdyby do něho narazil vánoční kamion Coca-Coli, ale hol tam byl samozřejmě. Machu. A nepřišel si na obránce Baníku. Hraje tak Diviš. Sirotek. Remiáš. Teď Baníkovští tak dlouho hráli před vlastním vápnem, až připravili šanci pro Pardubické, ale naštěstí tam Míšek neměl žádnou podporu a tak hrajou domácí. Diviš tam proháněl svobodu a to vyřešil v klidu s Šimonem. Flaška. Teco. Krupy. Padula uvisl v offsideu. Jura!
na sebe do koncovky. Pojď, zadí hlavu, zadí hlavu, pojď! Klik. Knopy! Za jeho obrané zákroky. Na příští faul už bude oceněn žlutou kartou. Balon si teď našel Struhař a vyboxoval ho. Noha Málka, ale teď si nepřišel na obránce. Michal Svoboda dostává taky napomenutí za svůj faul na Diviše. Hrát tak může Zelenka. A těžko Řickým. Sirka, Sirka, stoj! Už to víme, s Šimonem. Jedna, jedna byl, pandej teď úplně. Artej, dobře, jo, ale dobře. Výborně, Sirotek teď obral o balón, ale Michalík se s ním nedohodl. Laxní rozehrávka Pardubických přisoudila balón opět na Baňkovské kopačky a Svatoš. Svaťo, zvedni hlavu jednou nahoru! Teď Svatoš. Pandula. Svoboda. Šimon. Pecel. Brož. Krupy, krupy! Čtyři proti šesti a stejně se dostali Pardubiči do zakončení. Dobře, pánové, výborně! Pět Krupička, výborně dojety Pandulou. Pandulu vidíme nahoře, dole. Máme agilní hráč Pardubických. Jednoduše. Flaška. A Mišek vrchnáče pouze do offsideu. Se Struhařem. A ty ty musíš, brzy bude do těžiště. Musil. A Malek nesklepl na Krupičku. Tak. Taková hlavičková nakopaná ve středu hřiště. By to chtěl dát na zem. To se povedlo Malkovi. Tomu tam nabíhá Krupička, dává před bránu, pouze do rukavic.
fandovaný míček. Skoro celá 4 poločasy a nedal Baník branku v druhém poločase s Hradcem. Celý zápas s Jihlavou, no a teď v průběhu prvního poločasu tady s Pardubicemi. Kapitán hostujícího celku teď výborně udržel na svých zádech Diviše a byla to lahutka pro golmana hostujícího celku. Krátkém termecu už se opět pokračuje. Bandula jen výtečně. No a od Svatoše to bylo samozřejmě dlouhé na brychnáče. Tak schválně Remia, že si bude přihrávko dopředu, nebo bude otočka. Sirotek. Sil. Už je Bandula. Tak hraje Struhař. Remiáš. Před sebou hodně prostoru, může potáhnout balón. A ne, volí jistotu. Josefa Struhaře. A tak ještě jednou to stejné. Teď už Jiří Remiáš využívá svého prostoru. A Jirka Koutný byl odstaven o balón. Rychlá rozehrávka, vrací se k němu balón. Proč tam kombinuje? Ale tohle bude na Machu dlouhé. Klik. To je dlouhé na Diviše. No, tenhle zápas nemá úplně moc fotbalové krásy, co si budeme povídat. To víceméně soubojový zápas o pár sklepávačkách. Nákupech dopředu. Třeba moderní fotbal a jeho pojetí je takové, že balon má po pár přihrávkách vzadu mířit dopředu, ale mělo by to být připravené. Sirotek. Krupička. Nadiviše. A ten je úplně za hry dneska. Sirotek nechal Divišovi. Ten dal vysokým balónem do lajny Michlíkovi. Tady to ještě stihl na Hradci Bloše. Kutný. A jenom do rukavic Šimona. Tohle bych si mohl nahrát na diktafon a jenom pouštět do rukavic Šimona. Šimon. Přechodové fázi
Těch nápadů moc není. Zeměnář teď vyhrál hlavu s Brychnáčem, ale i přesto hrajou hosté. Máme tady pár vteřin do konce první půle. Nastavená asi, předpokládám, jedna minuta. Takže ještě šance na jeden útok. Zelenka střílel. Tak je offside, ale! Kuňa! Tam vybíhá ze zadu! A opět rukavice Šimona. Tak máme tady opravdu jednu minutu na rámec hrací plochy. Rámec hrací doby. Plocha zůstane stejná. Ať jsou lepší, ať nás přihrají normálně, to je prostě offside. Tak je to offside a hotovo. Já vás to urážím, já vám to říkám jenom v klidu, že to je vidět, že to je prostě offside. Dobrý, já jsem to bral třeba, že vyhrál mě. No, to bylo taky to poslední, co jsme viděli v prvním poločase, ruku Panduly. Skončil nám první poločas 29. kola první celostátní ligy dorostu kategorie U19, po kterém vedou hosté 1-0, když se v úvodu zápasu z pokutového kopu prosadil právě před chvíli zmíněný Daniel Pandula. Pro paní to znamená 180 minut bez střelené branky. Doufujeme, že následujících 45 minut bude v podání domácího celku rozhodně lepších. Si ve streamu, jo? Ještě. Ale klidně s tím toč. Srovnej si to. Kdo nepracují, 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 k
já jsem si je dneska nebral, tak jestli si mám pro ně zajet ještě domů, víš? Jasně. Dobře, takže rovnou jsem takový kvůli rovnou dneska po městě. Jeden a neodkomentuju nic, nevím. Já se budu na místě, musím přijít. Když jsem to říkal, budu říkal Romanovi, to bylo asi 10 minut, to mě nedrá. Tak to 14 minut, co mi říkal, že mi zavuši se ozvedlo půl hodiny, víš, já to můžu mrdat jako. Se nikomu jako prosit nebudu. Nějaké koncerty, nějaká akce tam je a my tam dneska budeme taky do dvou do rána.
Barťas byl úplně znuděný v tom, komentáři. No, jako bylo to takhle, jako, takhle by to asi nemělo vypadat, to zapasuje. Ne, já nemluvím o Martinsovi. Mluvím o tom, že to bylo hodně jednoznačné. Já jsem to hlásil dlouho dopředu, že prostě nebudu, že? No. Tak já jsem to právě, že to... Já jsem vyzdaný. A Martin říkal, já tam budu se svýma, ale 15-30 let to asi udělal. Máma. No já neměl rád to asi. Já jsem 10 minut před zápasem nevěděl, jestli teda přijde nebo ne. To nemám rád, to je asi. Říkal, mám to zapnout? Ale tak jako... Já jsem si udělal v klidu úho, přečetl jsem soupisky. Připravené. Ale to má potom v podstatě
se řadí v tom programu. Já vím, že čím se slyším hlasitěji, tak tím je větší šum. Je to i takhle ven? Jako divák i takhle slyším? Já neslyším tak výrazně. Jako když mluvíš, neslyším nic. Na pozadí jako tam je jemný. Záleží, jako myslím si, že kdyby to měli doma úplně na vás na repracích, tak to slyším. Já jsem se o tom bavil a jestli na to udělal. Zapni mě, jak písmena rozhodčí, zase ty druhou poločasu, no? Jo. Nemůže dát tabuli, protože budou mu zapískat a to je lidi jako tam jako malý. Já jsem tam dneska sám na to. Osmička dolů, jo? Pojď Bajík, pojď Bajík, pojď Kučoš, pojď! Jirko! Vítejte zpět pro krátké poločasové přestávce. Pojď. V druhém poločase uvidíme 21 stejných hráčů jako v poločase prvním a jednu jedinou změnu, kterou provedl domácí Lodivod. Do druhého poločasu už nebude hrát nebo nenastoupí s osmičkou Tomáš Pantok a místo něho nastoupil Martin Frolek s 13. No a mám ještě pojď. Šťastnou zprávu pro domácí fans. Slavia nakonec dokázala remizovat 2-2 ze Spartou Praha, takže náskok Sparty je v tuhle chvíli 3 body. Takže i přes prohru budou baníkovští stále ve hře o titul, protože mají doma výhru se Spartou a pokud zvítězí i Strahově, tak budou slavit titul. No ale nepředbíhejme. Ještě stále máme před sebou 43 minut tohoto utkání. Zasažen Karel Michlík
je ošetřován na hrací ploše, ale to je Ironman, ten je tvrdý, takže budeme určitě pokračovat v stejné sestavě, v jaké jsme byli na začátku druhé půle. Má pokračovat doma Lónu, budou tak stále domácí. A Karel Michlík zpátky na hřišti. Usil. Dolenka. A ne, procpal balon. Málek. Našel Diviše, který se teďka v příchodu Frolka stáhl trošku níže. Sirotek. Michlík. Přitažený balon. Tedy Krupičkovi po čerstvě pokropaném trávníku sklouzl až do zámezí. Teď si dávali přednost Koutný s Michlíkem. Byla z toho nebezpečná situace pro Pardubické. A nakonec to dobře dopadlo. A tak hrajou hosté jenom postupný útok. Broš. Flaška. A jenom autové vhazování pro hostující celak. Prolak je čerstvý, vysoko napadal. Víš, Sirotek. A vrtulník nad námi. Prolak. Koutný. Svádí souboj s Brožem. Utkání hráč číslo 7. Jiří Koupný. Hezky na procházku. Vrací pod sebe na Machu. Našel přesná scénum. Vlade to k štítci Jiřího Remiáše. Diviš. A nemám moc kým hrát. Podržel balon. Počkal si na druhou vlnu. Michlík. Koutný. Pět Michlík. Center do šestnáctky. A to bylo na Málka. Vysoké. Sirotek. Dobře, pojď. Odro. Poločasu nastoupil úplně jiný Baník. Tak Michlík. Ano,
Jo, pojď! V týdnu slavila jedno hezké vítězství základní škola Jana Šoupala, která vyhrála McDonald's Cup v historii McDonald's Cupu po třetí. No a ve finále porazila školu, která spadá pod spartianskou výchovu, takže hraje Machu. Zkoušel to tam Míšek kolem Remiáše. A nepodařilo se mu úspěšně kombinovat. Hrál domácí. S Remiášem, tady je Michlík na levé straně úplně volný. Balón dostává Koutný. Mě tlačil Míšek, ale Koutný balón udržel pro domácí Musil. Krupička. Opět u toho byl velmi agilní Pandula. Pojď! Tecl. Šimon. Volovaný Svoboda. Mě teď Musil přeskočil. Nimiš. Pardon, Zelenka, ale až do auto. Málek, který vybojoval rohový kop. Sám se ho i rozehraje. Spíš na Frolka nebo na Remiáše. Bylo to na Martina Frolka, ale ten se v lavice nedostal. Cvej! Pepo! Kubo!
Pandy, Pandy je na druhé straně, úplně sám. Zase budeme sledovat druhý kop na druhé straně hřiště tréninkového centra Vista. Dopadlo víceméně stejně jako z první na Krupičku, ale tam se to nepodařilo, ale Baník se odrazil k lepšímu výkonu v druhém poločase. Doufejme, že to vydrží. A Tomáš Sirotek se výborně vrátil. Koutný. A skvěle, on zbranil. Flaška. Vaplo, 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 zeli! Brychni tlaď, kurva! Ostrá slouha, stojícího trenéra. Přihrávka na hranici 16 a střílel Pandula, ale tohle bylo opravdu hodně mimo. Rozehrávka nakrátko. Krupička. Málek. Vede do hry Ořek Procházka. Dobrože, ale pak hrali za Baníkovští chvíli. Machu, Pandulu. Ten z první chtěl najít Svatoše, ale se vrátili Baníkovští. A Frolek nevyhrál souboj na půlící čáře. Takové, teď zase chvíličku rozhárané. Co se tam pomohl zatáháním za dres, když se dral do své útočné akce. Takže správně vyhodnoceno od Filipa Kotaly. No a střídají opět
domácí hřiště opouští ze sedmičkou Jiří Koutný a na jeho místo nastupuje hráč číslo 14, což je Marek Havran. Viděli sérii osobních soubojů na policii čáře, z čehož těží domácí. Diviš. Standardní situace. Jsem zvědavý, co tentokrát Michal Málek vymyslí. Lenka. Běžta, pojď! Hej, hej, hej! Hepa! Máš někdo prdele! Štěpo! Vyzeš z toho, kurda! Jsme tady viděli hordu emocí, jak mezi Maníkovskými, tak v straně trenéra hostujícího celku, který nebyl spokojen s vyřešením situace 2 na 1. Cifrolek vybojoval standardku na Teclovi. No, opět jenom rukavice Adama Šimona. Teďka velkého prostoru před sebou. Málek. Zelenka. A nepropasíroval balón na žádného z nabíhajících bílomodrých. Zelenka. Zelenka.
balón za obranu na Málka. Ho stihne na hrací ploše. Centruje do 16, ale tam on vrací Svatoš. Musíme být, ale to je dobrý míč. Dostaň se tam. Bylo to hra nakrátko, ale přetažený. Střídání v pardubickém dresu, hřiště opustí s šestkou Michal Svoboda a nastoupí ze čtyřkou Václav Jindra. Krátká občerstvovací přestávka. Bude moc pokračovat v průběhu druhého poločasu 29. kola. Plaška teď udržel balón pro pardubické. Brož hraje, má tam dva volné hráče na středu. Ale výborně se vrátil Remiáš a skočil pod nohy. Zakončující mu hráči Pardubic. Možná by se mohli někteří reprezentanti hokejové reprezentaci. Od Jirky Remiáše učit, jak se skáče do kotouču. Aniž by si zranili část těla, takže nebudou moc pokračovat v turnaji. Rychlý protiútok. Vede ho Málek. Balón na Frulka, ale toho udržel na svých zádech. Nový hráč na hřišti, Václav Jindra. Opět výborný Remiáš v obranné práci. Padl a nefauloval, byl tam faul už před tím, ke kterému se rozhodčí vrátil Málek. Baník se vrací do hry víc a víc. Vidíme, co mu
ještě Pardubic ti dovolí. Ještě opouští kapitán Tomáš Sirotek s šestkou a na jeho místo nastupuje s šestnáctkou Jimmy Peret. Kapitánskou pásku má nově Karel Michlík. Zelenka faulovaný, takže oni Košti budou mít opět standardní situaci. Sebastian Diviš. Svatoš na vzdálenější straně trávníku našel flašku a ten vybojoval rohový kop pro hosty. Váťo, běž na hlavu, Vehra zajišťuje. Tak moja domněnka byla správná, možná se to poznali podle toho, jak jsem se zasekl u hlášení toho jména. Totiž s šestnáctkou nastoupil Jan Slipčenko. Jimmy Pere v tom případě bude mít asi dvanáctku. Uvidíme. Dopadně drobné úpravy ještě v číslech na straně domácích. Čenko. Snažil se přenést na zadní stranu a tam vyhráč Krupička. Struhař. Balón ale neprošel až k Michlíkovi, takže na druhý pokus. Michlíkův předtažený centr. Ale naštěstí z toho ještě bude autové vhazování pro hosty. Tak, střídání týmu domácí, hřiště opouští hráč číslo 9. Sebastian Diviš a ten už to je, Jimmy Peret s dvanáctkou a střídají také Pardubice s
13 odchází Daniel Pandula a s 12 místo něj nastoupí Marek Halda. Baníkovci mají vystřídáno, u nich už střídání nebude. Jednou můžou střídat ještě hosté. Slipčenka. Kolenka. Michlík. Slipčenko. Remiáš. Sil. Red. Střela Pereta, ale doprostřed branky a opět do rukavic Simona. Balon tady od golmana dostal rychle na druhou stranu, ale žádné nebezpečí. Michlík. Bude snažit něco vymyslet. Čenko. Usil. Rychlík. Dlouhý centr. Do strany. Šel do souboje. Havran. Pička. Pered to sklepával, ale tohle pardubickým vyhovuje na větší šance Baníku. U zámezí se hraje nic těžkého. A výborně, teďka Málek. Domácí. Od autové čáry. Málek. No, propadl až. Dozadu. Red. Slipčenko. Takých 10 minut do konce. To není úplně hodně brož. Uděl si Slipčenka, dával nebezpečný centr na 16, ale ten končí až u Havrana na druhé straně. Opět se balon vrátil na kopačky domácích. Po té šavlovačce uprostřed hřiště opět hrajou domácí. 8 minut. 8 až 10 minut. Mají domácí na to, aby s výsledkem ještě něco udělali.
teďka bude vhazovat. Dvojice Zelenka Málek bere na starost standardní situaci. Volal ve vzduchu v 16. Flaška a zóny budou domácí. Si tam Frolek s Málkem dávali přednost, ani jeden nevystřelil. Nakonec toho bylo jenom. Kipčenko. Narážečka se zdí, má tam Jan Flaška, jeho hlava. A jeho špunt. Tohle byla hodně těžká přihrávka. Další obrovská šance Pardubic balón od struhaře. Šel Haldu. A opět kombinou domácí. Hrát bude Baník. Balón. Ona propadla až k Peretovi, ale stalo se tak. Hraje Zelenka, a jenom chvíli.
co tam pere se Svatošem. A je to rohový kop. Probíhající 88 minutě. Do branky a opět rukavice Šimona. Volný kop. Adam Šimon položil balón a chytl je po druhé do ruky, což je nepovoleno. A tak obrovská šance pro domácí Baník Ostrava. Co z toho bude. Zelenka. Ten kamarád je ta devítka, ten kamarád, to jděte do prdele, vole. To jděte do prdele, aby mě říkal pičo tady, vole. To jako sorry, vole. Za tohle, vole. V úplném závěru utkání srovnává s desítkou hrající Adam Zelenka na 1-1. A ještě uvidíme 4 minuty. Navíc. Se pomohla standardní situace Pardubicím, tak i v druhém pomohla standardní situace domácím. Dvou pardubických hráčů, ale je z toho další standardní situace pro domácí, kterou v klidu rozehrává Remiáš a Musil. Musil se snažil teď dlouhým nákopem najít někoho ze svých spoluhráčů a našel jenom rukavice Šimona. Možná by mohl chtít Baník hrát na vítězství, než na remízu. Hej,
přehecovaný závěr utkání. Skončilo nám 29. kolo první celostátní ligy dorostu. Ne, devítka to byla, moc dobře jsem tě viděl. Tak sorry, tak ty neseděj, devítka to byla, promiň. Moc dobře to vím. Mezi Baníkem a Pardubicemi, kde se zrodila remíza 1-1, což znamená, že Baník Ostrava ztrácí stále 2 body na vedoucí Spartu Praha. No a příští týden si to ve vzájemném souboji rozdají o vítězství v první celostátní lize dorostu. Mějte se krásně, užijte si zbytek slunného víkendu a zase příští sezonu naslyšenou. Thank you.